Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Řešátko, jsem jednatelem společnosti Teli. Dron Metris 400 byl představen před 2 měsíci. Dnešní den je dnem, kdy je poprvé představen use case, který se natáčí v Evropě ve spolupráci s firmou Strabag. Natáčení probíhá v reálných podmínkách na stavbě dálnice. Aktuálně se nacházíme na stavbě dálnice D35 Litomyšl-Janov. Mé jméno je Zdeněk Kaška a jsem ředitelem výstavby tohoto projektu. Na stavbě pracuje realizační tým o 16 lidech, doplněný o podporu BIM. Jedním z klíčových prvků moderního řízení výstavby je využití digitálních nástrojů a technologií. Drony využíváme dlouhodobě, zejména pro zaměřování provedených prací, měření objemu výkopů a násypů a také jako digitální pracoviště. Hlavní výhodou je vysoká přesnost, rychlost sběru dat a převedení do digitálního prostředí. Tento dálniční úsek je dlouhý 10,5 km a zahrnuje jedno mimoúrovňové křížení, 7 mostních objektů nad dálnicí a 7 mostních objektů pod dálnicí. Úsek navazuje na již rozpracované dálniční úseky v Bánoch Litomyšl a Janov Opatovec, čímž by mělo vzniknout celkové propojení regionu. Na stavbě se aktuálně řeší přes 2 miliony kubíků přebytečné zeminy, přičemž nejhlubší zářez má přes 11 metrů a nejvyšší násyp má přes 8 metrů. Předpokládané zprovoznění je na srpen 2027. Jmenuji se Tomáš Hladina, jsem vedoucí oddělení digitalizace dopravních staveb a ve společnosti Strabag pracuji již 5 let. Náš tým je podporou pro moderní výstavbu infrastruktury. Naší činností je strojní navádění, nálety dronů, kontroling výstavby a digitalizace běžných stavebních workflow. Na této stavbě používáme dron k pravidelným měsíčním náletům, kdy pomocí fotogrametrie určujeme průběh výstavby a objem zemních prací. Dalším velkým přínosem je, že výsledky z dronu používáme pro pravidelnou měsíční fakturaci provedených zemních prací. V současné době testujeme s firmou Teli nový dron Metris 400. Vyhodnotili jsme, že oproti starším řadám má Metris 400 delší dobu letu, vyšší nosnost, lepší detekci překážek a terrain follow. Benefitem funkce Terrain Follow je lepší plánování misí, bezpečnější nálet a vyšší dosažená přesnost ve členitých terénů. 3D modely z dronu sdílíme s kolegy v online prostředí, kde si mohou kontrolovat monitoring výstavby. Po sesbírání dat v terénu pošleme výsledné fotografie a přibližně 130 pevných lícovacích bodů do softwaru pro online zpracování dat. Zpracování dat trvá přibližně 24 hodin a výsledkem je ortofotosnímek celé stavby a 3D model terénu stavby. Po kontrole přesnosti pomocí nezávislých kontrolních bodů pošleme data do online prostředí stavbyvedoucímu, který si může dopočítat kubatury zemních prací. Po výpočtu dat od stavbyvedoucího připravíme geodetický protokol, který po kontrole ověří náš ASI inženýr a protokol se použije pro fakturaci zemních prací. Drony se staly běžnou součástí naší moderní výstavby. S prvními drony jsme začali před 5 lety. V současné době máme více jak 20 pilotů a 10 dronů. Dron je velmi efektivní metoda. Pomocí dronů jsme schopni tuto 10 km dlouhou stavbu zaměřit během jednoho dne. Proti tomu klasickému geodetickému týmu by to trvalo minimálně 1 týden. Věřím, že spojení zkušeností, moderních metod a digitálních nástrojů je cestou k efektivní a kvalitní výstavbě dopravní infrastruktury budoucnosti.